Tak, dobré ráno. Jsme na prahu nového kurzu, který se z největší části bude zabývat metabolismem. Nejen metabolismem, bude tam specializace buněk, jak se jejich struktury mění podle toho, jaké metabolické nebo jiné funkce mají, sekreční a tak podobně. Ale ten hlavní důraz a největší počet hodin nebo největší množství času, které spolu strávíme, se bude týkat metabolismu. A protože v minulých letech jsme do toho kurzu většinou skočili rovnýma nohama a začali jsme hned probírat nějaké termodynamické základy a základní principy enzymové katalýzy a tak podobně. A měli jsme pocit, že ne vždycky, nebo že tam možná chybí nějaký širší kontext, tak jsme připravili tu dnešní přednášku, takže to je dneska úplně poprvé, co tahle přednáška zazní, a proto taky bych vás rád poprosil, abyste mi potom dali zpětnou vazbu, jak to funguje. Ale u té zpětné vazby samozřejmě dávejte všechnu zpětnou vazbu, kterou můžete, ale jenom berte v úvahu, že některé věci nebo některé důvody pro tu dnešní přednášku možná začnou být zjevné až v průběhu toho kurzu. Jo? Takže není to úplně tak, že třeba hned po té dnešní přednášce bude jako jasné, k čemu je. Některé věci třeba vyvstanou potom později. Ta dnešní přednáška teda by se měla podívat na metabolismus z nějaké trošičku abstraktní pozice, co to vůbec metabolismus je, a potom se podíváme na dvě historické perspektivy k metabolismu. Jedna se bude týkat toho, jak vůbec metabolismus jako koncept vznikl ve vědě, jak se zkoumal, jaké přístupy k tomu byly, jaké kontroverze tam byly. A pak se podíváme na historii jiného typu, a to je, jak se metabolismus vůbec vyvinul, jak vůbec vznikl metabolismus na Zemi. Takže to budou dvě historické perspektivy a úplně na konci jsem si připravil pár takových, jako, nechci tomu říkat úplně pravidla, protože to asi není úplně správný název, ale nějaké jako principy, které je dobré potom při tom studiu metabolismu, tak jak budeme procházet jednotlivé metabolické dráhy a tak dále, tak je dobré je mít na paměti. Takže to bude struktura té dnešní přednášky. Není to něco, co od vás očekává, možná třeba jste zvyklí ze střední školy nebo tak, že jako všechno si musíte zapsat, tam všechna jména a data a tak dále. O to tady vůbec nejde. Když si nebudete pamatovat žádné jméno a žádné datum, kterých tam pár bude, tak se vůbec nic neděje, o to tady nejde, jde o to, abyste získali nějaký jako širší pohled na to, do čeho se potom ponoříme velmi detailně. Tak, to je plán pro dnešek, uvidíme, jak se to podaří, a jak říkám, dejte mi potom zpětnou vazbu v evaluaci, jak, co fungovalo, co nefungovalo, abych na příští rok si to mohl zase třeba ještě trošku vylepšit. Tak, co to vůbec metabolismus je? Vy jste se s tím termínem samozřejmě, nebo s největší pravděpodobností všichni setkali, tak zkuste mi říct nějaké nápady, názory, co je metabolismus podle vás. Přeměna látek za vzniku nebo spotřeby energie. Přeměna látek za vzniku nebo spotřeby energie, díky. Nějaký další pohled? Synergie, anabolismu, katabolismu, super, tak se nám tady objevily nějaké termíny, o kterých ještě budeme slýchat. Co ještě vás napadá, nebo jaký pohled na metabolismus třeba máte? Jasně, chemické reakce v našem těle, super, a jak uvidíme za chvilku, tohle vůbec není nějaký jako samozřejmý pohled na metabolismus. Jo? Ano, bezva. S čím třeba ještě máte ten pojem metabolismus spojený? Jo, máte chemické reakce, anabolismus, katabolismus, jasně, přeměna látek. Nějaká energie tam byla, jo, to taky k tomu se dostanu, ano. Život, super, ano, je to něco, co je spojeno se životem. Bezva, taky se k tomu dostaneme. Ano. Přeměna energie, díky, to využiju hned za chviličku tady tohle, bezva. Získávání živin, takže potřebujeme k tomu metabolismu asi nějaké živiny, nebo aspoň v některých situacích potřebujeme nějaké živiny. Bezva. Tak je vidět, že
všichni máte s tím metabolismem dospojené docela jako dobré věci. To je fajn. Jedinou věc, kterou jako vypíchnu, a budeme se o tom bavit mnohem víc zítra, v té zítřejší přednášce, kde se budeme bavit o termodynamice, ale jenom řeknu, že energie nevzniká ani nezaniká, takže nemůžeme tvořit energii a spotřebovat energii, ale můžeme ji přeměňovat v různé formy. Super, o tom se budeme bavit docela detailně zítra. Takže metabolismus je opravdu přeměna látek a odtud je taky to slovo samotné, je to z řečtiny od metabole, což znamená změna. Změna nebo přeměna. Pro ty z vás, kdo máte rádi jazyky, tak je to ještě zajímavá etymologie toho samotného slova metabole, protože to je od metabalein, čili jako přehazovat, přeházet přes. Takže změna je něco, co se přehazuje z jednoho stavu do druhého. Tak kdyby vás to zajímalo, můžete si na to podívat. Pardon, vy kolegyně tam stojíte, jenom jako proč? OK, chápu, rozumím, pardon, jo. Já jenom jsem si říkal, jestli třeba nepotřebujete něco, jo, dobře. Rozumím, sezení je nejhorší věc na světě, to znávám. Bezva, takže metabolismus jakožto slovo odkazuje opravdu k přeměně různých látek a to je to, jak budeme metabolismus většinou se na něho jako dívat, jo. Ale jsou s tím potom spojeny některé další věci, jako jsou přeměny energie a tak podobně, o kterých budeme víc mluvit, zejména v těch dalších přednáškách. Mně přijde docela fajn, protože když budeme potom probírat ty jednotlivé metabolické dráhy, tak se budeme na metabolismus dívat vždycky, jako bychom si vzali mikroskop a na tu celou komplikovanou věc se vždycky podívali na jednu maličkou součástku, tu si rozebrali do detailů, ale málo kdy jako vidíme z logických důvodů, nebo z pochopitelných důvodů, málo kdy vidíme ten celek, jo? Protože ten celek je extrémně komplikovaný. Já nevím, jestli někdo z vás někdy viděl, jsme to mývali vedle praktikárny, už to tam myslím není, takovou tu mapu metabolismu. Je to tam, super, OK, bezva. Vidíte, že jsem tam dlouho nešel kolem asi. Takže ta celá věc, jako když bychom opravdu se podívali bez toho mikroskopu, tak je komplikovaná, ale myslím si, že tady tenhle ten nějaký jako pohled jde zjednodušit a teď se pokusím přijít s nějakou jako analogií, jak ten metabolismus vlastně funguje, co je jeho podstatou. A když jsem nad tím přemýšlel, tak mi přišlo jako docela dobrý zjednodušený model metabolismu a uvidíte, že ten zjednodušený model má některé docela sofistikované implikace, dopady. Napadlo mě představit si plamen svíčky. Všichni jste ho viděli, funguje to tak, že máte knot, ten knot je ponořený nebo prostě zalitý do vosku a když ho zapálíte, ten knot, tak se objeví plamen svíčky. No. Co se chemicky děje tady v téhleté situaci? Oxidace, jasně, ale čeho, co reaguje s čím? Jenom jako obecně, nemusíte mi říkat nějaký jako detailní chemický složení vosku nebo něco taky, ale je to oxidace. Super. Přesně tak, jo. Velmi zjednodušeně řečeno, ten vosk, ať už je to teda složeno z čehokoliv, vosku je spousta různých druhů, tak ten vosk reaguje s kyslíkem a vzniká oxid uhličitý, voda, a plus se teda uvolňuje do okolí nějaká energie ve formě světla a tepla. Jo? Čili když bychom si tady tuhletu reakci úplně zjednodušili, abychom teda neřešili to, co přesně je ten vosk, tak si můžeme říct, že tady je nějaký jako zdroj hmoty, uhlíku. K tomu přichází jako druhý substrát, jako druhé reagens, přichází kyslík a ty spolu reagují, vznikají nějaké produkty. Já vím, že teďka z toho jako není logické, kde je ta voda, jo, ale já tam tu vodu teďka dám do závorky, protože jsme si řekli, že to je jenom uhlík, že tam nic jiného není, tak to máme jako, ať to dává smysl. Takže vzniká oxid uhličitý a do okolí se uvolňuje nějaká energie. Ve velmi zjednodušeném pohledu by se dalo říct, že tohle je nějaká metabolická reakce, nějaká metabolická dráha. Dochází k přeměně jedné látky ve druhou, nebo dvou látek v jednu v tomhletom případě. Dochází k nějaké přeměně energie. Ta energie, která byla nějakým způsobem uložená tady, tak se přeměňuje v jinou formu energie. A tohle
co ta poslední věc, která tady zazněla, to je, že metabolismus je spojený nějakým způsobem se životem, tak plamen svíčky sice úplně asi nemůžeme považovat za živý organismus, ale, a to, co je docela zajímavá věc, o které se jenom tak jako zmíním a nechám mi případně pro váš další zájem, ten plamen svíčky má některé aspekty v podstatě živých organismů. V čem? V tom, že to uvolnění energie, nebo to, jak to celé probíhá, u toho plamene svíčky není úplně jako náhodný proces. Jo? Není to proces, kde by prostě ta nějaká potenciální chemická energie, která by tady byla, najednou udělala pff a uvolnila se do okolí. Ale všichni jste viděli plamen svíčky. Ten plamen svíčky má nějaký svůj přesný tvar. Dokonce má nějakou vnitřní strukturu. Má nějaké části, které se liší teplotou a liší se barvou a tak podobně. Takže to, co tahle úplně jednoduchá reakce, oxidace nějakého parafínu nebo nějakého vosku kyslíkem, vytvoří tím, že přenáší energii, tím, že přeměňuje energii z jedné formy na druhou, tak vytvoří strukturu, která má nějakou svoji stabilitu. Dokud ta reakce běží, dokud ten metabolismus běží, tak ta struktura tam je. Jo? Dokud nedojde ten substrát, nebo jeden nebo druhý substrát, tak ta struktura jakoby v uvozovkách žije. Jo? Neříkám, že to je živý organismus, ale vidíte, že nějaké aspekty toho, jo, je to strukturované. Zítra se budeme bavit o tom, co jsou pod tím za nějaké jako principy, které říkají, aby to tak bylo. Ale celé je to postavené na téhle úplně jednoduché reakci. Když bychom si vzali celou tu teda složitou metabolickou mapu, kterou jste viděli někde, nebo někteří viděli, někteří neviděli, tak bychom si teoreticky mohli rozebrat na nějakou takovouhle základní jednu nebo sadu reakcí, a k těm bychom potom začali přidávat další reakce, které například dodávají jeden nebo druhý z těch substrátů. K těm bychom potom mohli přidat další reakce, které přidávají zase ten substrát, ze kterého vznikají tyhle ty substráty. Jo? Pak bychom mohli přidat nějakou regulační reakci, kde některý z těch substrátů potom reguluje přístup některého dalšího substrátu. A tak podobně. Čili jeden podle mě z docela dobrých pohledů na metabolismus je, že principiálně jde o to, jak jste všichni, nebo jak jsme tady dali správně dohromady, že jde o nějakou přeměnu látek za přeměny energie a k tomu slouží, aby ta struktura, která vznikne, nebyla tak jednoduchá, jako je plamen svíčky, ale aby byla tak komplikovaná, jako jsme my, nebo kvasinky, nebo cokoliv dalšího. Tak k tomu prostě přichází další reakce. Jo? Musíme nějak se zbavit toho produktu, ten z toho třeba vznikne zase něco dalšího, nebo je exportovaný ven a zase si ho vezme nějaká jako jiná část té buňky a tak podobně. Čili celý metabolismus by šel v podstatě zredukovat na nějakou koncepčně docela jako jednoduchou věc, což je teda přeměna nějaké energie. Zase řekneme si k tomu trošičku víc zítra. Ale protože v těch milionech let evoluce bylo potřeba upravit ty reakce tak, aby dělali přesně to, co chceme, aby některé ty produkty byly stabilní, aby se třeba stavěly do nějakých složitějších struktur a tak podobně, tak kolem toho vznikla celá ta jako dramatická nástavba metabolismu. Já když jsem říkal, že vám k tomu řeknu takovou jako věc, která je spíš pro další studium, celý tenhle ten fakt, že když máte místo, kus prostoru, kde se přeměňuje, kde protéká velké množství energie a protéká hmota, tak se začnou ustavovat nějaké struktury, nějaké stabilní nebo metastabilní struktury, které můžou vypadat trochu živě, nebo možná nevypadají úplně živě, tak tím se zabývá celé odvětví vědy, kterému se říká nerovnovážná termodynamika, nebo nelineární termodynamika, se kterou přišel Ilja Prigožin. Dostal za to Nobelovu cenu v roce 1977. A pokud vás zajímá fyzika, fyzikální chemie nebo nějaké jako fyzikální podklady života, tak velmi doporučuji se třeba na tohle podívat, jak ty věci fungují. V podstatě to, co Ilja Prigožin se svými spolupracovníky ukázal, je, že, jak jsem říkal, jakmile máte velké průtoky energie a hmoty mimo rovnováhu, zase se o tom budeme bavit trošku víc zítra, tak dojde samovolně ke vzniku struktur, jako je život v podstatě. Nechám Prigožina jeho nerovnovážnou termodynamiku bokem a
Můžeme se tady od toho jako koncepčního, my se k tomu ještě dostaneme i v téhle přednášce, tady k tomuhle jako modelu metabolismu, o co tam vlastně jako jde a co podmiňuje to, aby to celé běželo, tak se dostaneme jednak ještě dneska v té přednášce, ale potom zítra v té přednášce o termodynamice celkem detailně. Máte k tomuhle někdo nějaký dotaz? Rozumím, že to asi nevypadá jako nic extrémně převratného, ale je možné, že potom, až se dostaneme do těch jako větších a větších komplikací metabolismu, tak vrátit se tady k téhle představě může být možná užitečné. Uvidíme. Tak, nejsou-li dotazy, tak se můžeme posunout k té druhé větší části, a to je, jak vůbec lidi přišli na to, že existuje metabolismus, jak se vůbec vyvinul tenhle ten koncept, čeho si lidi všimli a jak došlo k prozkoumání a k odhalení některých těch jako nejvýznamnějších metabolických drah, o kterých se pak budeme bavit v těch dalších přednáškách. Tak jako většina věcí ve vědě, tak i studium metabolismu vzešlo z úplně jako praktických potřeb. Jo? Většina vědeckého výzkumu, zejména teda v tom, řekněme, takzvaném předvědeckém období, byť to je trošku složitá věc, ale řekněme před nějakým 18. stoletím, vzešla z potřeby nějak průmyslu nebo nějakých technologických věcí. Jo? Lidi potřebovali prakticky něco udělat a k tomu potřebovali přijít na to, jak to funguje, tak se vlastně začalo vyvíjet nějaké systematické vědecké zkoumání. Takže vždycky je to spojeno s něčím praktickým. Taky metabolismus. Metabolismus je spojený se dvěma hlavními praktickými aktivitami lidí. Tím prvním je medicína, uchovávání zdraví a v podstatě už z antiky a z mnoha starých civilizací jsou popsány zkoumání toho, že lidi a zvířata něco jako konzumují, něco produkují, něco vylučují, byly nějaké více či méně sofistikované způsoby, jak tady s tímhletím pracovat k udržování zdraví, jak třeba měřit a sledovat nějaké věci. Tady tahle ta část, ta řekněme medicínská část metabolismu, zůstala dlouho neúplně sofistikovaná a v podstatě až ve 20. století se vrátila potom přes tu druhou větev, se vrátilo studium metabolismu k medicíně a dneska je to jeden z velice jako významných proudů v medicíně. A zase budeme si o tom trošičku povídat v tomhletom kurzu a budeme si o tom ještě víc potom povídat třeba v některých klinických letech a tak podobně. Takže medicína byla ta jedna větev. Ta druhá větev, to druhé je velmi, velmi praktická, velmi potřebná věc, bylo výroba kvašených nápojů. Fermentace, výroba alkoholu, která opět začíná daleko, daleko v prehistorii. Možná taky jste slyšeli, že i některá zvířata jsou schopná si najít kvašené ovoce a tak podobně a vlastně ho využívat k těm psychotropním účinkům, no jak se to vezme. Takže otázka kvašení prostě jde daleko, daleko do prehistorie a je spojená s lidskou civilizací velmi úzce. No a samozřejmě v průběhu vývoje celého tady tohoto průmyslu, ať už výroby vína nebo piva nebo některých dalších kvašených nápojů, tak vzešla potřeba vylepšovat to, jak to kvašení probíhá, postavit ho na nějaké jako jistější základy. A tohle se začíná aspoň v evropském okruhu, se začíná postavovat na nějakou jako nějaký vědecký základ v 18. století a potom to pokračuje zejména do 19. století. Jak už dneska víme, tak kvašení, ať už vína nebo piva a dalších věcí, tak jsou k tomu potřeba nějaké organismy. Jaké organismy k tomu jsou potřeba? Potřebujeme tomu kvasinky, přesně tak, ale to nebylo dlouho známo. Vůbec se jako nevědělo, čím to kvašení probíhá. I když je pravda, že objev mikroskopu, věděl by někdo, kdy byl objeven mikroskop? V jakém století? V 17. století byl objeven mikroskop a pomocí mikroskopu bylo vidět, že v těch kvasících nápojích jsou nějaké jako nějaká tělíska. Jo? To, čemu bychom dneska řekli kvasinky. Ale po 100-150 let v podstatě probíhala debata o tom, co ta tělíska jsou. A vědecká obec, která se tím zabývala, se rozdělila v podstatě na dvě takové jako velké školy.
Jedna ta škola říkala, že tahle ta tělíska jsou živé organismy, což dneska víme, že je pravda, a ty živé organismy svojí životní silou, vis vitalis, jo, se tomu říkalo, nějaká speciální životní síla, přeměňují ty věci, prostě dělají ten metabolismus, tak jak jsme řekli, přeměňují cukr na alkohol. Ale je to prostě speciální věc, kterou umí dělat jenom živé organismy a nemá to nic společného s chemií. Ta druhá škola, jak byste asi dokázali odhadnout, měla názor úplně opačný a to byl ten, že se jedná o chemické procesy, které se živým, se životem nemají vůbec nic společného a že to je v podstatě rozklad těch složek, které jsou v tom hroznovém moštu nebo prostě v tom svařeném ječmeni, jo, které tam prostě jsou. A v kontaktu s kyslíkem, což na přelomu 18. a 19. století zjistili, že je k tomu potřeba kyslík, tak tyhle ty věci v kontaktu s kyslíkem se začnou spontánně rozkládat a ty tělíska, které tam vidíme, to znamená to, co dneska víme, že jsou kvasinky, jsou doopravdy nějaké jenom jako zhluky částic, které vlastně způsobují ten rozklad. Jo, takže byly dvě nějaké jako veliké skupiny. V tady těchto obou skupinách byli velmi významní vědci, o kterých jako si čteme v učebnicích, ale teďka asi není úplně potřeba říkat jejich jednotlivá jména. Ale to, co je zajímavé, to, co nastává v podstatě na začátku nebo v první třetině 19. století, je, že ve Francii vědec, který se jmenoval Marcelin Berthelot, spojil tady tyhle dvě školy a přišel s teorií, že sice kvašení opravdu je nějaký proces, ke kterému jsou potřeba živé organismy, ale že ty věci, které v těch živých organismech probíhají, jsou chemické procesy. Čili, že tam není potřeba žádná nějaká speciální životní síla, která prostě není nikde jinde, ale jenom v těch živých organismech, ale že opravdu jsou to živé organismy, ale dělají chemii v podstatě. Tady k tomuhle uvědomění si, kromě mnoha jiných věcí, byl potřeba jeden docela zásadní pokrok v chemii, o kterém jste možná slyšeli, když nevím, jestli se tady tahle část historie chemie vykládá. Protože s tou teorií té životní síly bylo spojeno to, že jenom živé organismy jsou schopny produkovat organické látky. Pořád to máme v tom slově organické látky, že organická chemie, protože to je to, co vzniká z organismů. Jo, takže představa byla, že všechny organické látky jsou produkovány jenom v živých organismech, tady pomocí téhleté životní síly, a není možné je vytvořit nijak jinak. Jenže ve 30. letech 19. století Friedrich Wöhler, německý chemik a biolog, udělal experiment, kdy, slyšeli jste někdy o Wöhlerově experimentu, slyšel někdo něco o něm? Co udělal? Udělal syntézu močoviny a z čeho ji nasyntetizoval? Nasyntetizoval močovinu zahříváním kyanatanu amonného, čili anorganické látky, kterou zahříval a zjistil, že vznikne močovina, organická látka. A tím jako první ukázal, že organické látky můžou vznikat nejenom v organismech, že to je prostě nějaký chemický proces a že k tomu není potřeba žádná životní síla. I když tohle Wöhler ukázal někdy ve 30. letech, tak ta idea životní síly v podstatě pokračovala pořád dál a třeba jeden z nejvýznamnějších nebo nejznámějších vědců tady v celé téhleté oblasti kolem kvašení a mikroorganismů a tak podobně, Louis Pasteur, byl jeden z těch, který se nikdy nezbavil té představy té životní síly, toho elan vital, který je potřeba k tomu, aby vlastně živé organismy fungovaly a že to není teda jenom chemie, ale že to je něco speciálního, co se týká života. Takže Pasteur, který často je spojován vůbec se spoustou objevů, jak funguje fermentace a tak podobně, tak zastával z dnešního pohledu úplně špatnou teorii, a dokonce většina těch věcí, která je s ním spojována, to znamená to, jak jsou potřeba, že to kvašení teda je způsobeno těmi kvasinkami, tak doopravdy objevili lidi několik dekád před ním. Takže zdá se, že Pasteur tady v tomhle zdaleka nebyl tak významný. On byl významný pro některé jiné věci, ale tady v téhleté oblasti významný nebyl.
Čili někdy v polovině 19. století se spojila nebo se vytvořila představa a prosadila se představa, že metabolismus jsou, tak jak jsme si tady řekli, chemické reakce, které probíhají v živých organismech, ale nevyžadují žádnou jako nějakou mystickou životní sílu, ale je to prostě chemie. No a odtud byl celkem už jako relativně jednoduchý, by to trvalo zase dalších 100 let, relativně jednoduchý krok k tomu začít tyhle ty metabolické reakce, tyhle metabolické dráhy zkoumat, začít zjišťovat, co se tam přesně děje, začít analyzovat ty jejich produkty a ty substráty, které tam jsou, a začít odhalovat tu mapu, o které jsme si říkali, že jste všichni, nebo že část z vás viděla, celou tu mapu metabolismu. První metabolickou drahou, která byla v podstatě, začala být zkoumána a pak byla odhalena, celkem nepřekvapivě byla právě ta fermentace, protože, jak jsme si řekli, od toto celé vzešlo. Mimochodem Louis Pasteur byl financován, byl vlastně jako, byl financován pivovarnickým průmyslem, k tomu by jako zkoumal celou tu fermentaci a tak dál. Takže s tím průmyslem, kvasným průmyslem, to bylo spojeno ještě dlouho potom. Takže fermentace byla to první, co se začalo zkoumat. A první věc, která tady v tomhle jako byla docela významným pokrokem, bylo, že se teda zjistilo, a hned řeknu, se to zjistilo, ono se to nezjistilo, a zjistil to někdo konkrétní, že když vezmete kvasnice, kvasinky a rozemelete je, úplně jakože rozbijete ty buňky, tak to kvašení furt funguje. Jo? Čili není potřeba, aby ten organismus byl kompletní, ale spíš jsou tam nějaké rozpustné látky, které jsou schopny celou tu dráhu toho kvašení nějak jako provést i bez zbytku těch buněk. Tady tenhle ten objev je spojován se jménem, teď si nepamatuju křestní jméno, ale chemika Buchnera, Eduarda Buchnera, německého chemika, který za to dostal Nobelovu cenu. Ale dneska už víme, že doopravdy, a říkám to proto, že tohle je pattern, který se v té historii vědy objevuje docela často. Dneska už víme, že ten objev provedla ruská bioložka, chemička, která to udělala asi o dekádu dřív před Buchnerem. Její jméno, které není příliš známé, ale řeknu vám ho, protože je to podle mě docela důležité, jmenovala se Marina Manasejna, to si nemusíte asi pamatovat, ale je to pattern, který se objevuje pořád do kolečka, že většinou nějaká žena něco objevila a o 5 let později to objevil nějaký muž a dostal za to Nobelovu cenu. Opakuje se tohleto všude i ve 20. století a tak podobně, kde spousta žen, které v té vědě pracovaly, byly naprosto zásadní pro významné objevy, objev struktury DNA a tak podobně, tak nikdy nebyly vlastně, nedostali Nobelovu cenu a nebyl jim dát ten kredit za to, že vlastně byly úplně zásadní pro tyhle ty objevy. To, co je zajímavé, tak Buchner sám znal tu práci té paní Manasejny, ale považoval to, že to vlastně jako, že jsou to jenom takové nějaké jako pokusy a že to není až tak jako důležité, že to není tak důležité jako jeho práce. Takže tohle to se stalo. Nicméně, jakmile bylo zjištěno, že rozemleté kvasinky jsou schopny provést celou tu fermentaci a přeměnit glukózu na etanol, tak to, co se logicky začalo dít, je, že začali ten extrakt z těch kvasinek rozdělovat pomocí různých metod na jednotlivé součásti. A to první rozdělení, které i z dnešního pohledu jako je důležité, protože v podstatě ho používáme svým způsobem dodnes, bylo rozdělení na část, která se zničila teplem a evidentně byla jako nějaká velká. A tuhle tu část nazvali zimáza. Zimáza. V podstatě, jak to rozdělovali pomocí dialýzy. Jo? Dali tam polopropustnou membránu a to, co prošlo tou membránou, tak nebyla zimáza, to byla kozimáza. A to, co tou membránou neprošlo, tak nazvali zimáza. Zjistili, že teda jednak je tady nějaká vysokomolekulární složka, která to dělá, ale k tomu je naprosto zásadním způsobem potřeba i nějaká nízkomolekulární složka. A tyhle ty dvě věci fungují dohromady, aby přeměňovali glukózu potom na etanol. Další experimenty ukázaly, že součástí kozimázy, zásadní součástí je fosfát.
A odtud pak vedla už celkem jednoduchá cesta k tomu, aby identifikovali různé produkty tady téhleté dráhy, které často obsahují, jsou to estery kyseliny fosforečné s glukózou a s některými dalšími sacharidy. Potom možná někteří z vás jste už tu dráhu glykolýzy, kterou vlastně fermentace začíná, tak jste ji možná viděli, nebo ji uvidíme společně už jako velice brzo. A ta dráha začíná tím, že se vytvoří estery sacharidů, různé estery sacharidů s kyselinou fosforečnou. Takže tady tohle začalo se pomaličku pomocí různých metod odhalovat. V těch úplných začátcích nikdo nevěděl, že metabolické dráhy můžou mít nějaké jako mezikroky. Všichni si mysleli, nebo většina lidí si myslela, že to je nějaká jedna reakce, že vezmete nějakou jednu, tak jak jsme si ukazovali u té svíčky, vezmete jednu věc, reagujete s nějakou jinou a vznikne produkt. To znamená, když začali odhalovat tady tyhle ty různé estery sacharidů s kyselinou fosforečnou, tak si mysleli, že jsou to vedlejší produkty. Že to je vlastně něco, co vznikat nemá, ale prostě vzniká to jako vedlejší produkt. A až teprve mnohem později zjistili, že když si poskládají ty jednotlivé vedlejší produkty za sebe, tak jim to dá logickou dráhu, jak vlastně chemicky lze přeměňovat jednu v druhou. Tohle probíhalo v podstatě až do začátku 20. století a ve 20. století velká část té glykolýzy, jak ji dneska říkáme, už byla identifikována, už byla odhalena, ale zůstalo tam jako velká díra, o které se nevědělo tehdy. A to byla otázka toho, co se děje s, dneska tomu říkáme, redukčními ekvivalenty. To znamená s elektrony, které tam nějakým způsobem odcházely pryč. A já o tom mluvím z dnešního pohledu, jo, na začátku 20. století by tomu říkali nějak jinak. A tady přichází jeden z velikánů metabolismu, který se jmenuje Otto Warburg. Otto Warburg. Slyšel někdo z vás o Otto Warburgovi? Neslyšel. My se o něm ještě budeme bavit několikrát, nejenom v tomhle kurzu, ale potom i v tom posledním kurzu. S Otto Warburgem, kromě mnoho jiných věcí, je spojen takzvaný Warburgův efekt, který on objevil. A v podstatě, za něho nedostal Nobelovu cenu, dostal Nobelovu cenu za to, co vám teďka řeknu, že objevil, ale je to jeden z jeho nejvýznamnějších objevů, protože zjistil, že nádorové buňky i za přístupu kyslíku produkují laktát. To znamená, dělají to, čemu se říká aerobní glykolýza, prostě produkují laktát, i když mají kyslíku dost. To je takzvaný Warburgův efekt. A Warburgův efekt, který byl objevený ve 20. letech, tak se stal podkladem pro vlastně snahu, jak léčit rakovinu už v těch 20. a 30. letech. Bohužel to zatím, teda tehdy to nikam nevedlo, dneska už máme nějaké novější přístupy, ale o tom se budeme bavit v podstatě až téměř jako na konci roku, jo? Tak, kde budeme mít přednášku o nádorech a jejich léčbě. Takže Otto Warburg, významný badatel tady v této oblasti, ale teď vám nechci říkat o jeho Warburgově efektu, i když jsem to udělal, ale jeho zásadní přínos, za což dostal potom Nobelovu cenu, byl, že zjistil, že k metabolismu glukózy, a teďka teda už nejsme u kvasinek, ale už jsme u extraktů ze savčích buněk a tak podobně, že je potřeba kyslík, nebo to se vlastně vědělo dlouho, že je potřeba nějak kyslík, ale on zjistil, že k té reakci s kyslíkem, které si budeme povídat v celé té části od dýchacího řetězce a metabolismu mitochondriálního. Takže k téhle reakci s kyslíkem je potřeba hem, že je potřeba hemové barvivo, protože v té době už bylo známo, že v krvi je hemoglobin, že tam je hem. A on vlastně odhalil, že i v tomhletom metabolismu je potřeba, k té části metabolismu je potřeba hem. Mně osobně na tomhle přijde nejzajímavější. Dostal to Nobelovu cenu, velká věc. Ale nejzajímavější bylo, jak na to přišel. Přišel na to docela geniálním způsobem. A za chvilku si řekneme ještě o dalším, a to už pak bude konec tady téhleté části historie, ještě o dalším velikánovi, který měl zajímavé metody. Ale Otto Warburg na to přišel tak, že v těch jeho buněčných extraktech, které zkoumal, tak zjistil, že když na ně působí oxidem uhelnatým, když je nechá probublat oxidem uhelnatým, tak ten metabolismus glukózy se zastaví. Jo, funguje to jako metabolický jed. Což většina z vás už asi ví, nebo slyšeli jste tak pro mě.
Jenomže v podstatě trochu náhodou zjistil, že když posvítí na ty svoje extrakty s tím oxidem uhelnatým, posvítí silným světlem, tak najednou se ten metabolismus zase rozběhne. Zase se nastartuje spotřeba kyslíku a ten metabolismus glukózy se nastartuje. Čili zjistil to, že z té věci, dneska víme, že jsou to nějaké enzymy, z té věci, které jsou nutné k metabolismu glukózy, lze ten oxid uhelnatý, který se tam navázal, vytěsnit pomocí světla. No a pak udělal to, což bylo hrozně chytré, že svítil na ty enzymy světlem různé vlnové délky a zjistil, že to lze ten oxid uhelnatý vlastně vymístit jenom specifickými vlnovými délkami a odtud odhadl, že tam asi bude hem, protože ty vlnové délky odpovídaly absorpční maximum hemu. No, takže takhle vlastně objevil enzymy dýchacího řetězce a řekl, že tam je hem, protože použil tady tuhle jako velice nepřímou techniku, kdy prostě zjistil, že to je inhibován oxidem uhelnatým a když se na to posvítí světlem, tak ta inhibice skončí a různé vlnové délky dělají různé věci, takže prostě takhle dokázal specificky přijít na to, že tam je hem. Proč mluvím o téhle jako metodě, která je vlastně docela komplikovaná, velmi nepřímá? Protože podobně nepřímé metody potom používal člověk, o kterém asi většina z vás slyšela, což byl žák Otto Warburga, který se jmenoval Hans Krebs. Hans Krebs se naučil ve Warburgově laboratoři tady tyhle ty metody používání různých plynů a měření spotřeby kyslíku a tak podobně. A jenom chci říct, že v té době se všechno měřilo pomocí manometrů. Víte, co jsou manometry? Jak vypadá manometr? Jsou to přístroje na měření tlaku a změn tlaku. A v podstatě to fungovalo tak, že to byly trubice naplněné ať už rtutí nebo nějakou jinou tekutinou, většinou rtutí, ale mohlo to být taky vodou. A jsou napojené na ten aparát výzkumný a když se produkuje nějaký plyn, tak ten plyn tlačí na tu tekutinu a její hladina se zvyšuje. A když se nějaký plyn spotřebovává, tak zase naopak se snižuje ten tlak a ta hladina se snižuje. Jo, tak funguje manometr. Dneska ho používám, nebo doteď ho používám na měření krevního tlaku. Jo, takový klasický rtuťový manometr. Hans Krebs, kterého všichni znáte ve spojení s Krebsovým cyklem, s citrátovým cyklem. A užijeme si celou jednu přednášku o jeho cyklu. Tak Hans Krebs k odhalení celého Krebsova cyklu, a nejenom Krebsova cyklu, čili cyklu kyseliny citronové, ale taky močovinového cyklu, což byl první cyklus, který objevil. Takže první cyklus, který Hans Krebs objevil, ten správný Krebsův cyklus by měl být močovinový cyklus, o kterém si taky budeme povídat v celé jedné přednášce. Krebsův cyklus a potom takzvaný glyoxylátový cyklus. Slyšeli jste někdy o glyoxylátovém cyklu? Někdo? Je to cyklus, který probíhá v rostlinách, čili my ho nemáme. A je to v podstatě dráha, která je schopná z acetátu udělat sacharidy. To my neumíme. Zase je to něco, o čem se budeme bavit docela detailně. Jo? My to neumíme z acetátu udělat sacharidy, rostliny to umí. Takže třeba z tuku udělat sacharidy, rostliny to umí a dělají to právě v tom glyoxylátovém cyklu. Takže Hans Krebs objevil 3 cykly, dostal za to Nobelovu cenu po právu. A celé to vlastně zkoumal tím, že si uřízl tenký plátek nějakého orgánu, teď nemyslím svého orgánu, ale vzal prostě ze zvířete třeba kus jater, uřízl tenký plátek, ten tenký plátek dal do nějakého aparátu a potom přidával různé inhibitory a různé substráty a sledoval, jak se spotřebovává kyslík nebo jak se produkuje oxid uhličitý a tak podobně. A měřil pomocí těch tlaků, což si asi dovedete představit, jak strašně nepřesné to muselo být, protože máte hrozně malé množství jako buněk, které metabolizují, ale tím postupně vlastně objevil všechny ty kroky, ať už močovinového cyklu, tak Krebsova cyklu a glyoxylátového cyklu, což z dnešního pohledu mně přijde absolutně neuvěřitelné. To byla v rychlosti historie toho, jak jsme se dívali až do, řekněme, první třetiny nebo první poloviny 20. století na metabolismus. V dnešní době už ty metabolické metody metabolického výzkumu samozřejmě využívají genetiku. To znamená, že jsme schopni například se vytvořit buňky, které nemají některý enzym a můžeme sledovat, co se děje s těmi ostatními metabolity. Máme
strukturní biologii, to znamená, jsme schopni udělat krystalové struktury těch enzymů a zjistit, jak vypadají a co se v nich přesně děje. Možná jste někteří slyšeli o největším pokroku ve strukturní biologii, což je využití umělé inteligence a modelu, který se jmenuje AlphaFold. Asi neslyšeli. Každopádně to, co donedávna byla extrémně dlouhá práce udělat krystalovou strukturu enzymu a přijít na to, jak vypadá, tak dneska jsou počítače schopné udělat takhle rychle a predikovat tu strukturu a je to jeden z největších pokroků. Dostali za to ti tvůrci loni letos. Letos dostali Laskerovu cenu, což je taková jako Nobelova cena za medicínu dávaná ve Spojených státech. Takže to dostal AlphaFold, neuvěřitelná věc. Máme strukturální biologii. A třetí věc jsou samozřejmě analytické metody, které v té době neexistovaly. Hans Krebs měřil změny tlaků a pak možná se mu podařilo izolovat nějaký metabolit mezi tím. Dneska máme hmotnostní spektrometry a vysokou účinnou kapalinovou chromatografii, které jsou nám schopny vlastně detekovat všechny metabolity, které máme v tom extraktu a můžeme zjistit, co se zvyšuje a co se snižuje. A tím je ten výzkum metabolismu podstatně snažší. Tak, tohle byl trochu vhled do historie. Chápu, že teď vám to přijde, že vám to možná k ničemu není, ale já doufám, že to poskytuje nějaký kontext tomu, jak vlastně se na ty věci přicházelo a že to nebylo úplně jednoduché a že často lidi šli nějakou slepou uličkou, jako například Louis Pasteur, který si prostě myslel, že živé organismy je nějakou speciální sílu, kterou nic jiného nemá. Máte k tomuhle někdo nějaký dotaz k téhle části? Pokud ne, tak si dáme 5-minutovou přestávku a pak budeme pokračovat vývojem metabolismu. Tak, po krátkém a stručném nástinu toho, jak se lidé potýkali s metabolismem a jakým způsobem ho zkoumali. A jedním z důvodů, proč o tom s váma mluvím, je to, že nic z těch věcí, které máte v učebnicích, nebo které my vám tady promítáme a ukazujeme a vypadají jako, že spadly z nebe, tak nespadly z nebe. A některé z nich nejsou definitivní, protože celý, jako všechno je nějaký proces a my jsme se teďka tady společně ocitli v nějakém okamžiku toho výzkumného procesu, který jako se nezastavil. Jo? Takže to všechno, co vám říkáme, tak berte jako, že to je nějaký okamžik ve vývoji vědy a poznání a za 5 let spousta věcí může být třeba trošku jinak. A proto vám ukazuju, jak jsme se do tohohle místa dostali, abyste viděli, že taky tohle bude pokračovat. Jo? A není nic napsáno jako, jak se říká anglicky, v kameni, ale věci se mění a vyvíjí a upřesňují a někdy si myslíme něco a za chvilku zjistíme, že to je úplně jinak. Tak jako Louis Pasteur si myslel, že existuje vis vitalis a dneska už víme, že ne. Tak od historie, řekněme, lidské se teďka dostaneme k historii evoluční nebo historii kosmické. A chci chvilku s váma se bavit o tom, jak se metabolismus vůbec vyvinul. To první, co je asi dobré říct, je, že nevíme, protože tam nikdo logicky nebyl u toho a ty pozůstatky toho vzniku metabolismu nebo nějakého raného vývoje jsou velmi dobře schované a zakryté těmi dalšími evolučními vrstvami, které přišly potom. Takže to, co vám teďka budu říkat, tak jsou nějaké teorie, nějaké pohledy na to, jak by ty věci mohly být. Některé z nich mají docela dobrý empirickou podporu, to znamená mají podporu z nějakých třeba experimentálních dat, ale to, že něco je možné, ještě neznamená, že to tak bylo. Samozřejmě, pokud je něco nemožné, tak je spíš nepravděpodobné, že to tak bylo. Takže přece jenom ta experimentální podpora je tady v tomhle docela užitečná. My v dnešní době můžeme odhadovat nebo jako spekulovat o tom, jak metabolismus vznikl tím, že se podíváme na to, jak ten metabolismus vypadá dneska.
jaké metabolické reakce probíhají a jaké neprobíhají, co je k ním potřeba, jo, co je třeba, které postupy nebo které součásti toho metabolismu jsou sdíleny mnoha různými organismy. Jo? To znamená, pokud něco je v archebakterii, eubakterii, houbě a v prostě člověku, tak je to pravděpodobně asi jako evolučně velmi staré, jo? Protože ve všech těch větvích života se to zachovalo. A naopak ty věci, které nejsou sdíleny, tak třeba můžou být prostě nějaký novější vynález, který nejde tak daleko do historie. Tahle ta celá věc, jak jako z toho hotového obrazu dnešního po 3,5 miliardách let vývoje, jak vlastně z toho vytušit ty počátky, tak je samozřejmě docela dost komplikovaný, protože některé věci, které sdílené nejsou, třeba můžou být opravdu ty extrémně staré, akorát to překryla nějaká další vrstva, která to odstranila. Takže není to úplně jednoduché na to přijít. Já už jsem říkal, že jedním z významných kroků v pohledu na to, jak by metabolismus a vůbec tady ten jako chemický svět mohl se promítnout do živého světa, byl ten experiment a syntéza močoviny Friedrichem Wöhlerem. To znamená, to byl ten první krok, který řekl jasně, chemie, čistě jako chemické procesy můžou dát vzniknout organickým látkám. A tady na tohle, potom tady na tenhle experiment ve 30. letech 19. století, v 50. letech 20. století navázali, mezi tím samozřejmě se dělo spousta věcí, ale navázali Stanley Miller a Harold Urey, nosil Nobelovy ceny za objev deutéria ve 30. letech, navázali experimentem, o kterém možná někteří z vás už slyšeli. Oni vytvořili aparaturu, která byla uzavřená, a do té uzavřené aparatury napustili směs vodíku, oxidu uhličitého, vody a amoniaku. Extrémně jednoduché molekuly. Proč si vybrali zrovna tyhle molekuly? Protože to jsou jednoduché organické sloučeniny, o kterých očekávali, že v počátcích existence Země, potažmo sluneční soustavy, tyhle ty malé molekuly prostě byly ve vesmíru. Proč? Protože víme, že jsou ve vesmíru i teď. Jo? Takže, jako si řekli, použijeme celkem jako jednoduché látky. Uzavřeli je do té aparatury a tu aparaturu jednak zahřívali a jednak do ní vpouštěli elektrické výboje, které měly simulovat blesky. Jo? Takže tady byly nějaké výboje a tady se to zahřívalo, ten kondenzát. A tahle ta směs, tuhletu směs se zahříváním a s elektrickými výboji nechali běžet nejdřív několik hodin, potom několik dní a nakonec vlastně ten experiment běžel snad měsíce nebo roky. Jo. No a co udělali bylo, že po nějaké době nebo po nějakých úsecích odebírali vzorky tady z toho kondenzátu a zjišťovali, co tam je. A zjistili relativně záhy, že tady tahle úplně jednoduchá směs molekul, když je vystavená vlastně nějakému dodávání energie, zase vzpomeňme si úplně na začátek, když jsme se bavili o tom plamenu a co je metabolismus, tak když tam dodáváme nějak jako energii, tak se tam začaly objevovat složitější a složitější organické látky. A to tak, že v podstatě v průběhu toho experimentu se pomocí tohoto úplně jako jednoduchého setupu tam vzniklo 11 z 20 proteinogenních aminokyselin. Jo, detekovali vlastně, že tam vznikly aminokyseliny a vzniklo tam spousta různých intermediátů metabolismu, tak jak je známe z různých metabolických drah. Jo, vznikl tam succinát a různé další oxokyseliny a tak podobně. Takže tenhle ten experiment, který udělali v roce 1952, publikovali v roce 1953, ukázal celkem definitivně, že ty relativně složité chemické látky, které máme v našem organismu, můžou vzniknout velice jednoduchými procesy z velice jednoduchých stavebních kamenů. Slyšeli jste někdy o tomhle experimentu? Jenom většina z vás slyšela. Super. Jo. Takže tohle byla věc, kdy se prokázalo, že vlastně
Složité organické látky můžou vzniknout jednoduchými procesy. Dneska už víme, zase máme mnohem lepší metody. Teda mimochodem, ten experiment potom běžel jako roky a měli ho v laboratoři schovaný, takže v 90. letech odebrali znova vzorky z té reakční směsi a pomocí přesnějších metod analyzovali, co tam všechno je, a zjistili, že tam není 11 aminokyselin, ale asi 35 různých aminokyselin, včetně všech proteinogenních, a zjistili, že vlastně ta škála látek, které tam vznikly, které v těch 50. letech nedokázali ještě tak dobře zanalyzovat, je mnohem širší. A dneska pomocí jako lepších metod jsme schopni tohleto detekovat i v tom vesmíru. Takže dneska už víme, že ve vesmíru existují fakt jako velmi komplikované organické látky, které vznikly nějakými čistě fyzikálně chemickými procesy bez potřeby enzymů a proteinů a nukleových kyselin a tak podobně. Takže tenhle ten experiment to posunul někam dál. Miller s Urym tady v tomhle trochu navazovali, i když je otázka, jako jak moc, na sovětského chemika Oparina. Alexandra Oparina. Slyšel někdo o Oparinovi? Jenom zvedněte ruku, jestli jste slyšeli. Wow, super, bezva. OK. Tak Oparin přišel s teorií, kterou vlastně Miller s Urym potom jako experimentálně prokázali, že organické látky můžou nejenom vznikat z jednoduchých součástí jenom pomocí nějakých fyzikálních procesů, ale že jsou i schopny vlastně vytvářet nějaké protoorganismy, že se začnou shlukovat do nějakých, Oparin tomu říkal koacerváty, taková jako teorie koacervátů, a dlouho to byla jedna z velmi vlivných teorií. A jak jsem říkal, tak tady tyhle, což byly jenom teorie nebo jenom spekulace, tak Miller s Urym prokázali, že to opravdu tak funguje. Úplně posledních letech, a myslím si, že to bylo v roce 2014, jedna německá skupina zkusila udělat něco trošku podobného a přišli ještě k mnohem zajímavějším výsledkům. Tady tohle, tady prostě vzniknou nějaké aminokyseliny, fajn, ale je zajímalo, jestli by dokázali pomocí celkem jako jednoduchého chemického systému napodobit celou glykolýzu. Glykolýza je teda ta dráha, ve které se glukóza přeměňuje na pyruvát, laktát, potenciálně na etanol ve fermentaci. Tam je spousta kroků, budeme se je všechny učit, jo? Spousta kroků s komplikovanými intermediáty, spousta těch intermediátů, těch mezi kroků té metabolické dráhy jsou velmi nestabilní, jo? Když bychom je dali do vody a zahřáli, tak spousta se jich rozpadne a tak podobně. No a oni udělali to, že vzali glukózu, k té glukóze přidali pár nějakých velmi jednoduchých jako chemických látek a přidali k ním jonty železa. Železnaté a železité, oni dělali dva různé experimenty. A v podstatě podobným způsobem to zahřáli na 70 stupňů a nechali to běžet. A potom odebírali vzorky a zjistili, že jenom v tomhle úplně super jednoduchém systému, který napodobuje, oni to schválně udělali to složení, které napodobuje složení nějakého praoceánu na vznikající zemi, tak zjistili, že jenom tohleto, že dají glukózu, železnaté jonty a nějaké jako jednoduché další komponenty, tak je schopno zreplikovat celou glykolýzu. Všechny ty glykolytické intermediáty vzniknou jenom čistě chemickou reakcí tady mezi tímhle vším. Jo. Což je jako, až budeme probírat tu glykolýzu a uvidíte, co se tam všechno děje, tak je to celkem jako neuvěřitelná věc. Jo? Že prostě velmi složité, velmi nepravděpodobné látky vzniknou čistě chemicky. No a tím se dostáváme, tady popisem těchto experimentů se dostáváme k teoriím, jak teda život vlastně vznikl. Dlouho se myslelo, nebo jedna z docela vlivných teorií do jisté míry i dnes, je, že život jako vznikl prostě nějakým jako buď nadpřirozeným, anebo externím způsobem. Jo? Že prostě ten život tady přiletěl někde z vesmíru, jo? Protože není možný, aby jako vznikl náhodou, aby ta komplikovaná věc prostě vznikla jenom náhodnýma rekombinacema. Jo? Dneska máme docela dobré empirické důkazy na to, že může vzniknout, nebo minimálně velká část toho, čemu říkáme dneska metabolismus, může vzniknout čistě náhodnými chemickými procesy, včetně, jak jsem říkal, velmi komplikovaných intermediátů. Co je k tomu ale zřejmě potřeba, a je to jedna z těch věcí, která je opravdu jako sdílená všemi organismy, co existují, takže pravděpodobně jde opravdu jako velmi daleko do historie, je právě přítomnost železa. Železnatých nebo železitých jontů,
které zřejmě fungovaly jako první katalyzátor tady těchto všech procesů. A byly teda asi zásadní pro vznik tady těchto jako prvních metabolických dějů. My dneska železo, železnaté, železité jonty máme ve spoustě různých enzymů, samozřejmě v hemoglobínu, ale ve spoustě jiných hemoproteinů, budeme si zase o nich bavit, jo? Jako železo je všude možně, nejen ve formě hemu, ale v různých jiných formách a někdy i docela jako v neočekávaných enzymech. A tudíž jako ten předpoklad, že železo bylo v počátcích metabolismu, je docela zásadní. Jedna z vlivných teorií, která vznikla někdy v 90. letech, říká, že metabolismus a život vznikl na krystalech pyritu, sulfidu železnatého, které byly někde v moři, a ten povrch toho pyritu v podstatě sloužil jako místo, kde se katalyzovaly tyhle ty reakce. A jak si budeme potom povídat u struktury dýchacího řetězce a tak podobně, tak my si dneska pořád neseme zbytky toho pyritu ve formě takzvaných FES klastrů, které máme schované vevnitř těch enzymů, jsou taky jako kvazikrystaly, které pořád jako máme, až i když už proběhlo 3,5 miliardy let vývoje, tak je pořád ještě trošku máme schované. Neříkám, že tahle ta teorie je pravdivá, nikdo neví, ale je to jeden z možností, jak život vznikl. Dnes se předpokládá, nebo jako to, co většina lidí si myslí, že tam, kde ten život vznikl a je možné, že ten pyrit tam hrál nějakou roli, tak to, co v té pyritové teorii trošku chybí, je ten přísun velkého množství energie a hmoty. Vzpomeňte si na začátku, že jsem říkal, že ty struktury, které vzniknou, tak vznikají tam, kde je velký přísun nové hmoty a nové energie, aby v podstatě ten vznikající organismus, jo, ta živá struktura nebo pseudoživá struktura, aby vznikla. A to, když máte krystal pyritu, tak pořád tam ještě potřebujete nějak dodat tu novou hmotu a tu novou energii. Vy jste možná, nebo většina z vás asi možná slyšela, že existují takzvané hydrotermální průduchy v oceánech, hluboko v oceánech, kde v podstatě velice jako přehrátá pára nebo přehrátá voda se spoustou plynů a se spoustou jontů uniká vlastně z horní části kůry nebo pláště, prostě jsou to jako vulkanické výrony, řekněme, a vznikají kolem nich nějaké jako anorganické struktury, protože samozřejmě ty věci, co unikají z těch geologických struktur, tak různě precipitují, vytváří takové komíny, říká se jim black chimneys, se jim říká anglicky. Jenom zvedněte ruku, jestli mluvím o něčem, co už jste nějak zaregistrovali. Aha, pár lidí, tak ne, tolik, dobře. Jo, tak prostě jsou to struktury, které vypadají opravdu jako komíny, složené z nějakých jako vysrážených solí a jimi proudí jako extrémně přehrátá voda, jo, prostě bavíme se jako nějaké stovky stupňů Celsia, jo, prostě 200-300 stupňů Celsia, jsou nasycené různými plyny, oxidem uhličitým, uhelnatým, vodíkem a tak dál. A kolem nich i dneska, i v dnešní době vznikají potom jako v bezpečné vzdálenosti, vznikají různá společenství organismů. Nejdřív nějaké bakterie, které využívají ty prvky, pak kolem nich jsou větší organismy a tak dále. Dneska, když bychom spojili všechny tady tyhle ty věci, co jsme dali dohromady, tak se předpokládá, že jedna z možností, kde vznikl metabolismus a kde vznikl tím pádem život, byly nějaké takovéhle průduchy v oceánu, někde hluboko, kde ty výrony té horké vody z plyny a jonty železa a tak podobně dodávaly to, co jsme si předtím řekli, jako jak ten parafín hoří a je potřeba dodávat ten parafín a ten kyslík, aby vznikla ta struktura, tak nějak podobně tam vznikly první nějaké metabolické dráhy, kdy prostě náhodně vzniklé intermediáty začaly spolu reagovat a začaly vytvářet struktury, které potom díky tomu dodávání energie a hmoty se začaly vzájemně vlastně udržovat. Jo, ty cykly, které vznikly, nebo ty dráhy prostě se držely na místě a začaly si kolem sebe stavět nějaké jako další struktury chemické, z čehož potom nakonec vznikly buňky a podobné věci. Jak došlo k tomu, že ty metabolické dráhy, které byly na začátku, to znamená, dneska už si asi nikdo nemyslí moc nic jiného, než že život vznikl jako metabolismus, který probíhal v nějaké části oceánu, teprve potom vznikly proteiny a nukleové kyseliny, možná nejdřív a potom proteiny.
Jakým způsobem došlo tady k tomuhle překlopení z čistě metabolické existence, jo, z metabolického plamene svíčky, když bychom to takhle jako popsali, jak se to překlopilo potom do těch polymerů, nukleových kyselin a proteinů, v tuhle chvíli nikdo neví. I když už vznikají zase první experimenty, které se podobají tady tomuhle Miller-Urieovi experimentu nebo tomu experimentu s glykolýzou a ionty železa, kde se snaží ukázat, že právě na nějakých minerálních površích, na určitých typech minerálů, se zvyšuje pravděpodobnost, že třeba ty aminokyseliny, které vznikají tady v těchto náhodných procesech, se můžou začít skládat do nějakých peptidů. Jo, stejně tak nukleové kyseliny se můžou začít vytvářet a vlastně stabilizovat na tom, že jsou na nějakém minerálu. Tohle v tuhle chvíli nikdo neví, jak funguje. Možná se to nikdy s jistotou nedozvíme, ale to, co si myslím, že se s jistotou ukazuje, je, že život vznikl jako metabolický nějaký kruh a teprve potom se na to nabalily ty struktury, které vidíme dneska jako živé organismy. Když mluvím o tom kruhu, tak možná vás to nepřekvapí, je možné, nebo jedna z možných teorií říká, že vlastně tou první drahou, která se takhle ustavila, byl právě Krebsův cyklus a na něm kolem něho se postavil celý zbytek toho metabolismu. Nicméně ten Krebsův cyklus běžel opačně. Čili, jak si budeme říkat, za nedlouho, tento týden, příští týden asi, tak dnešní Krebsův cyklus funguje, nebo jedna z jeho významných funkcí je, že vezme acetát, acetylkoenzyma a rozštípe ho na oxid uhličitý, tak je možné, že v počátcích života běžel opačně a naopak z oxidu uhličitého skládal acetát a potenciálně složitější organické látky. Takže to byl opačně běžící Krebsův cyklus, kterému možná vděčíme za celý vývoj života na Zemi. Nějaké dotazy k teoriím o vzniku metabolismu? Jsem mě zeptal, že jste říkal, že ten prehistorický metabolismus vznikl jako okolo těch kuřáků. Nebo těch je to jedna z možností. Ale znamená to teda, že to bylo jako z anorganického substrátu? Je to tak, bylo to z anorganického substrátu, to znamená v podstatě ta chemická energie, která se tam brala, jako která se využila pro vytváření těch struktur a tak podobně, tak vznikala z gradientu, z obrovského gradientu koncentrace protonů, koncentrace vodíku, který má velmi silný redukční schopnosti. Jo, takže v podstatě to, že tam furt přicházela ta nová hmota, kterou bylo možné nechat zreagovat, tak to vlastně umožnilo vznik těch struktur. Jo. A v tou dobu ale už mohly jako existovat někde nějaký organický prostě molekuly? To jo. Který mohli vzniknout třeba takhle, jasně, mohli. Ale oni pravděpodobně vznikali i u těch kuřáků, nebo u těch black chimneys vznikali taky, protože ty podmínky, které tady dávají vznik těm organickým látkám, tam byly de facto taky, tam nebyly blesky, ale byl tam jako jiný energetický gradient, který tohle umožňoval. Tak jo. Úplně poslední věc, kterou vám chci říct, skončíme o chvilinku dřív. Jsou, jak jsem slíbil na začátku, jsou nějaké jako principy, které je dobré držet v hlavě, když se budete prodírat těmi všemi, nebo budeme společně prodírat těmi metabolickými drahami a budeme se dívat na úplně detailní věci, jako jak vypadá který enzym a jak vypadají ty jednotlivé intermediáty. První důležitý princip, a budeme si o něm trošku víc povídat zítra detailněji, je, že život funguje tak, že je udržován daleko od rovnováhy. Všechny životní procesy jsou možné jenom ve chvíli, kdy jsou daleko od chemické rovnováhy. Jakmile něco doběhne do rovnováhy, tak to znamená, že to přestává žít. Tím neříkám nutně, že neexistují nějaké reakce v metabolismu, které jsou blízko rovnováze a o nějakých z nich si budeme říkat, ale celý princip života je takový, že je daleko od rovnováhy. Když jsem kreslil na začátku tu svíčku, která hoří, tak to, že vlastně tam dodáváme ten kyslík a že tam dodáváme ten parafín a že ho necháváme vlastně docela jako násilně reagovat, násilně ve smyslu, že vzniká spousta tepla, které se uvolňuje do okolí a spousta světla a tak podobně, tak to je to, co udržuje ten plamen strukturovaný a to je to, co udržuje naše buňky, naše
organely a naše celé jako těla a těla všech bakterií a tak podobně udržuje v tom, že jsou schopny se vzájemně, jsou schopny se nějak vnitřně organizovat a tak podobně. Takže život je vždycky daleko od rovnováhy. Bude to snad dávat, pokud vám to nedává úplně smysl teď, tak to bude snad dávat lepší smysl zítra, kde si budeme říkat o tom, co ta rovnováha je, jakým způsobem je to spojeno s nějakými dalšími parametry. Takže život je vždycky daleko od rovnováhy a čím dál je od rovnováhy, tím může mít jako dramatičtější projevy a dramatičnější strukturovanost. Jo? Tady jsme dodávali, nebo Miller s Urim, dodávali velké množství energie tím, že zahřívali tu věc a že tady dávali výboje, tak to jsou jako procesy, které jsou daleko, daleko od rovnováhy a jsou schopny vytvářet komplexní věci. Takže první věc je daleko od rovnováhy. Ten druhý princip, který často potom z těch dalších přednášek, kde se zaměříme tím mikroskopem na úplně jako jednotlivé součásti toho metabolismu, často vypadne. A to je ten, že ten metabolismus vždycky probíhá v nějakém prostoru a čase. Co ti myslím? Myslím tím to, že ty metabolické dráhy, které potřebují nějaký substrát a přeměňují nějaký jiný substrát nebo nějaký produkt a tak podobně, v té buňce probíhají, nebo bavíme se většinou o buňkách, tak probíhají v nějakém konkrétním místě. A když potřebujete nějaký substrát k tomu, aby ta metabolická dráha proběhla, tak ten metabolický substrát v tom konkrétním místě se musí nějak objevit. Musíte ho tam dodat, musíte ho tam přivést, musíte nějak ho tam dostat. A stejně tak potom ten produkt, který má třeba se stát součástí nějaké jiné metabolické dráhy, musíte někam vyexportovat a někam přesunout. Tohle je něco, co jak říkám, často jako vypadne z toho, když pak, já vím, že vám to teďka říkám ještě předtím, než se učíme ty metabolické dráhy, jo? Ale když vám to řeknu až potom, tak zase už vám to nepomůže při tom jako učení se, jo? Takže ono to je prostě takový jako slepice a vejce, jo? Jako prostě, možná vám to řeknu na začátku, vám to řeknu ještě jednou na konci, abych vám to připomněl. Jo? Ale prostě to, jak ty metabolické dráhy probíhají, tak prostě jsou fixované nějakým způsobem v prostoru a čase a to je nějakým způsobem omezuje. Jo? Není možné v metabolismu udělat úplně cokoliv, přeměnit cokoliv na cokoliv, protože ten substrát by nejdřív musel někam jako přejít, protože se to děje někde jinde. Já se k tomu ještě dostanu potom u druhého pravidla. Ta druhá věc je, že probíhá v nějakém čase. Že ty reakce, které tam máme, mají nějaký časový průběh, probíhají nějak, některé probíhají rychle a některé probíhají pomalu. Z nějakých důvodů zase, o kterých si budeme říkat. A tohleto časové hledisko je další věc, která omezuje ty možnosti metabolismu. Jo? Když nějaká reakce probíhá pomalu, tak to znamená, že vlastně není možné těch produktů mít najednou obrovské množství, když jsou třeba potřeba. Jo? Takže všechno je vždycky v nějakém prostoru a čase a není možné skákat z jednoho místa na druhé jako pomocí teleportace nebo něco takového. Prostě ty věci mají nějaký svůj čas a nějaké místo. S tím je spojená, takže čas a prostor. S tím jsou spojeny ty další dvě věci, které jsou vlastně odvozené od toho čas a prostor a možná ho trošičku jako dovysvětlím. Když buňka potřebuje něco získat a potřebuje to získat rychle ve velkém množství, tak má v podstatě dvě možnosti. Jedna možnost je, že má nějakou reakci, která to dokáže vyprodukovat hrozně rychle. Jo? To často není úplně jako pravda. Často ty reakce, jak jsem říkal, jsou pomalé. Ale druhá možnost, jak to ta buňka může udělat, je, že té metabolické dráhy, respektive těch věcí, které jsou k té metabolické reakci potřeba, vyprodukuje velké množství. Teď jsem to řekl tak, že možná to není jasný. Jo? Bavíme se o enzymech, jo? Zase řekneme si k ním potom nějaké detaily, ale většinou k nějaké reakci je potřeba nějaký enzym. Představte si, že ten enzym buď může být extrémně rychlý a tím pádem vám vyprodukuje spoustu substrátu velmi rychle, anebo je pomalý a pak ta buňka může udělat to, že si těch enzymů udělá obrovský množství. Jo? To jsou dva možné přístupy k metabolismu, jak vlastně rychle vyprodukovat hodně rychle věcí. A tyhle ty dvě věci můžou fungovat, nebo respektive většinou fungují nezávisle na sobě. Jo. Takže já to tady dám takovým možná trošku tajemným slůvkem.
Nazvu to regulace metabolického průtoku, neboli fluxu. A protože to už úplně vidím, jako jak strašně abstraktně to zní, že si to nemáte s čím jako spojit, tak jeden z příkladů třeba je, když potřebujete vyprodukovat obrovské množství ATP velmi rychle, tak buňky můžou, naše buňky, můžou zvolit v podstatě jako dvě možné jako strategie. Jo? Jedna je, že použijou glukózu a nechají protéct celým metabolismem až jako na oxid uhličitý a vodu. A tohle je proces, který je poměrně hodně pomalý, jo? Ale produkuje veliké množství ATP. Jo? Ta druhá možnost, co můžete udělat je, nebo co ta buňka může udělat je, že se úplně vykašle na celý tenhle ten komplikovaný jako metabolismus, použije jenom glykolýzu za vzniku laktátu, ale protože má těch enzymů strašnou spoustu, které jsou schopny tady tohoto udělat, tak i když vyprodukujete malé množství ATP na každou molekulu glukózy, tak celkově můžete za krátký okamžik vyprodukovat strašně moc ATP, protože máte těch enzymů hrozně moc a nemusíte vlastně jakoby čekat, až vám to postupně vyprodukuje ty ATP. Uvidíte, až se dostaneme k těm metabolickým dráhám, tak třeba tady tenhle ten princip začne dávat nějaký jako smysl. Jo? Nějakým způsobem regulujeme průtok těmi metabolickými dráhami. Tak a ten poslední princip, který si myslím, že by stál za to držet v hlavě, je, že ten celý lidský metabolismus, celá ta mapa, kterou jste třeba viděli, je vzájemně propojená síť, která musí pořád běžet. My se budeme učit o těch metabolických dráhách, jako by byly vytrženy z kontextu, začínají tady a končí tady, ale tohle to skoro nikdy není pravda. Jo? Nebo v podstatě nikdy v metabolismu. Je to v podstatě, principiálně by se dalo říct, téměř nekončící síť různých vztahů a ty musí pořád nějakým způsobem běžet. Musí se prostě, ty produkty se musí odstraňovat, substráty musí přitéct, nějaké koenzymy se musí připravit a dát někam jinam. Takže, i když si řekneme o nějaké izolované metabolické dráze, tak vždycky si řekněte, ta izolovaná metabolická dráha ale funguje v kontextu všech těch ostatních metabolických dráh a bez nich by nemohla fungovat. Jinými slovy, ta metabolická kola toho, nebo ta kola toho metabolického soukolí, toho mechanismu, musí pořád běžet. Není možné říct, tady se to prostě stopne a už to jako nikam nepoběží, většinou si ten metabolismus najde nějakou vedlejší cestu, jo, protože není možné prostě to zastavit. Takže vždycky si řekněte, když vidíte jenom nějakou malou část toho, patří to do nějakého mnohem většího kontextu. Proč to říkám? Říkám to proto, že pak třeba různé poruchy v medicíně nebo tak a tak podobně, které vidíme, tak jsou interpretovatelné často jenom tak, že se nepodíváme jenom na tu jednoduchou metabolickou dráhu, ale podíváme se na to, co se děje v tom celém širším kontextu a teprve pak to začne dávat smysl. Tahle pravidla teďka vám asi přijdou, jo, tak ještě tam dáme. Metabolismus je síť nebo systém. Teď vám přijdou prostě příliš abstraktní, ale když si na ně občas vzpomenete, tak vám třeba pomůžou vysvětlit některé věci, které jinak bez nich nedávají úplně smysl. Tak. Nebuďte frustrovaní, pokud vám přijde, že některé ty věci vám ještě nedávají smysl. Ta přednáška je zařazená tady přesně proto, abyste si na ten smysl postupně přicházeli v průběhu toho, jak se na ten metabolismus budete dívat. A i když třeba na všechno vám ještě nebude dávat smysl ani úplně na konci, tak vám to třeba začne dávat smysl po několika letech, kde si něco zjistíte a řeknete, aha, jo, to je tím, že tady je nějak regulovaný flux nebo něco dalšího. Uvidíme. Tak jo, nějaké dotazy? Nejsou dotazy. Na to nejsem úplně zvyklý. Dobře, tak jo, chápu, je to hodně věcí, možná abstraktních, ale snad se budou hodit. Zítra se uvidíme a povíme si něco o termodynamice.